Basti, ty jsi dal dnes jediný gól zápasu, jak by si popsal celý zápas z hlediska šancí, které jste měli? Měli jsme spoustu šancí samozřejmě, ale neproměnili jsme to a jsme samozřejmě všichni rádi, že to tam padlo. Já jsem rád, že jsem se konečně znovu trefil a myslím, že 3 body nám pomůžou tabulky. Byl to velmi náročný zápas proti Budějovicím, dá se říct, že z těch, co jste odehráli, patří k těm náročnějším? Budějovice je velice kvalitní soupeř, takže bylo to velice náročné, hodně se běhalo a oni, když mají míč, snaží ho taky podržet, takže myslím, že jsem tam chytal křeče 70, tak asi určitě to náročné bylo. Stejně tak chytal křeče i Tonda Povídal. Popiš nám ještě ten tvůj gól, jak si ho dal. Tak Tonda si navedl míč do lajny a nějak se mu to tam odrazilo a měl to pod nohou a snažil se to lobovat do vápna. Jak jsem to viděl, tak jsem prostě jednoduše běžel na přední a snažil se špičkama ještě tam dostáhnout, když to byl těžký proces to nasměrovat do brány, tak jsem to škrtnul a šel to na tu první a padl to tam. No. Oproti začátku sezóny se teď zápasy docela daří, vyhráváte, tak čím to je, změnili jste něco? Není to tím, že jsme něco změnili, ale sešel se úplně nový kádr na začátku přípravy, tak muselo to nějak sednout k sobě, než se začalo vyhrávat a jsme rádi se vyhrávat, tak doufáme, že na to vydrží.